Každopádně jsem si pustil prcičky Spolek beta. Nic jsem je neviděl nikdy. Kámo, já jsem se u toho ujebával. Ten film nemá absolutně žádný ale ty hlody tam jsou top kek. Já si říkám, OK, OK, decent film, ha, ha, ha. ha. Určitě, určitě tam, určitě tam nebude něco, u čeho bych si regulérně lůvnul a říkal si, tak to mě co tam dali za bombu. Začíná scéna, kde ty jsou na balkóně. A jsou nějak divně oblečený. Já si říkám, tadyhle ty outfity znám z nějakého filmu. Tadyhle ty, tadyhle ty outfity reálně znám z nějakého filmu. Ten je hlavní týpeček, má prostě aile, Aviation a má žlutý šátek. Já říkám, tohle znám z nějakého filmu. A on zase dole. A ne. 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 A mají prostě dělo na vodní balonky a tam dole chodí holky a on. Vojné Pošlete tam salvu. Vystřelí balónek, trefí to borku v bílým tilku rovnou na kozy, aby jí byly vidět bradavky. A ten kapitán, ten kapitán ty vole toho spolku beta. Miluju vůni koziček po ránu. Já jsem seděl ve tři ráno absolutně mrtvej, ty vole, se spánkou deprivací. Já se smíchy. Já jsem reálně, jsem dlouho neviděl filmu, který bych se ujebával ve tři ráno na celý obývák, že jsem se bál by sousedí nepřišli, mě natrhnou prdel. Prostě <laughs> to je, strašný. Kámo. tam celý film má linku, king, že chce opíchat holku a ona chce být taky s ním, ale strašně se bojí mít sex z nějakého důvodu. Jak se furt jako dostávají dál a on má zase strach, že ona bude mít péro. A je tam doslova Inception scéna, kde on je ve snu. Kde jí takhle sáhá do rozkroku a Mám péro a on... Aaa, probudí se, normálně. Probudí se a je v pokoji se svým spolužákem. A on říká, co se ti zdálo? Nezdálo se ti, že měla péro. Oh, oh, byl to hrozný sen. A kdože má péro? A teď se otočí kamera a tam stojí ta jeho holka má obrovský oč... ke kolonium chlupatýho přece já, miláčku, a on aaa, má znova ten a probudí se, pod, probudí se prostě po už do reality. On byl doslova měl sen ve snu o tom, že jeho holka má péro. Tak si říkáš prostě. Pak na konci filmu je velký finále, kde samozřejmě si zapíchá každý ty vole s tou holkou, kterou jako uháněl celý to léto, že jo, taková ta klasika, že jo. Ale... a ukáže se, že celou dobu ten problém samozřejmě je, že je to skvěrterka, takže prostě on tam na ní vleze, že ji udělá pusou a teď se spustí ta povodeň, ho tam zestříká úplně celý triko, celou držku. Ten kluk je absolutně celý, pokrytej skvirtem, totálně zestříkalý, jak kdyby urval hydrant! A říká, pane bože, tohle děláš po každý? A ona, jeho. No, tak to bude ještě zajímavý. Bro! Skvělý film, 10 z 10 jí můžu doporučit. Reálně, reálně! Reálně! Tento film je masterpiece. doporučuju ho každému s kámošema. Pokud nějaký máte nápivko. Banger. Pak je tam ještě scéna s tou koňskou. No, ale ty vole, tam, je, tam parodujou druhý větnamský film, tam parodujou lovce jelenů, jak je chytnou ty větnamci, což pak bylo parodovaný v Black Ops, nebo parodovaný, interpretovaný v Black Ops, kde je chytnou větnamci a You play, Yankee, Yankee play, you play, you shoot A on prostě tam natáče, že jo, mají hru tu ruskou ruletu, kde tam má ty vole ty dva náboje, že jo, šš, roztočí ten revolver a dá si ho vždycky k hlavě a střílí, že jo A prostě, you play, bang bang, bang bang, shoot, shoot, Amerikan! A on. Nám vystřelí a potom nám všechny zabijou, že jo? Tak tady hrajou to samý, ale variací s koňskou. Jo, jo, kamaráde, jo, jo, kamaráde. 3500 lidí a nikdo neodpoví. Odpoví jako na co? Název filmu, všechno jsem to říkal i já, ty idiote. To neposloucháš, kámo. Tyhle to není o tom, že nikdo neodpoví, to je o tom, že ty neposloucháš. Nightkiller, dík za 35, děkuji ti. Maxula, za novýho saboše, ty dík za 11, děkuji Na jakém streamingu to je? Počkej, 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 vy fakt dáváte peníze streamovacím společnostem. Počkat, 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 počkat. Vy ještě nejste v té cool fázi, kde prostě všichni ajťáci a všichni ty vole, co měli doma PC, tak kradli, ne kvůli tomu, že by neměli na ty filmy, ale protože to byla prostě a jednoduše cool pouza antikapitalistická proti velkým korporacím. What the fuck? To je divný, to je šílený ty vole, já fakt jako reálně ten generační rozdíl je fakt jako krej krej. Hm, divný. Já i kdybych ty vole reálně měl 30 milionů, abych si to prostě mohl ty vole kupovat ten streaming a měl to pohodlný, že to jenom zapnu a hotovo, tak stejně ten film radši ukradnu ty vole a budu si k němu hledat ještě ty vole custom titulky český, jenom proto, abych si říkal <laughs> Ano. Ne, dělám si prdel. Ale na streamingu nevím, kde to je. Tenhle ten film jsem zrovna ukryl. Víš, chcel, jakoby, ty vole, oni jako zrovna jako prcičky, které šly direct tu DVD v roce 2007. Ještě s českým dubbingem. Ty vole, jako to fakt nevím, jestli jsou na nějaké streamovací službě. Nemám tušení. Z toho jsem už asi vyrostl. Fr, fr. Už jsem vyrostl z boje proti kapitalismu. Kámo, bojovat proti kapitalismu reálně opouští lidi, tak nejdýl v 25. A to speciálně, pokud jdou na akademický studia na vejšce v Praze. Některý to neopustí ani po 25. Ty pak jdou do pirátské strany a většinou je vyrazejí i že jsou až moc komoušský pro tu pirátskou stranu. Že jo, jako známe. Jeden případ teďko. Já myslím, že jsem vyrostl z těch prciček. Jo, aha, no, tak v tom případě, jako by, sorry, ale to s tebou nechci mít nic společného. Přít, říct, že jsi vyrostl z prciček, jako chlap, je pro mě, jako kdyby si řekl, nepřijde mi fany, nepřijdou mi fany jedny ze základních pilířů mužství a oplzlýho humoru. A to prostě je pro mě, to, to prostě, sorry, to nerespektuju. můj humor je již příliš vyspělý sery. No to je super, ale jakoby komu to kurva speš? Třeba se stal ženou. Cool. A co jako? A co jako? No ale proč to má na CZF jenom 48%? Protože to je sračka. Prostě to, to, je, sračka do prdele, jako libovolný film s Ryanem Goslingem je lepší, to je film, to je sračka, ale do prdele, kamo kurva fix, kdo do píči si pustí prcičky a řekne si, reálně, kdo, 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 kdo si ty vole pustí prcičky a řekne si, ano, ho, <Rogers> dnes se podívám na to ten oceňovaný snímek, který byl natáčen na IMAX kamery a bude mít určitě svůj vlastní Snyder Cut, který bude 4 ku 3 černobílý, 4 hodinový edit, jenž vyhraje několik Oscarů. Čet, čet. Jakoby buď chcete tohle, nebo se chcete dívat na film, kde zápletka celého vztahu skončí tím, že se mu Borka postříká celý ksicht. To není film, abys nad tím přemýšlel, to je jako Scary Movie. Pro mě není žádný film, abych nad ním přemýšlel. Už bych měl přemýšlet nad filmem. U filmu máš mít emoce, ne přemýšlení. Přemýšlím, když dělám svoje daně. U filmu se buď rozbrečím a nevím proč, nebo jsem naštvaný a nevím proč. Hail jsou na Amazon Prime, tak se na to sabové můžou podívat zadarmo. Holy shit! Proč chlastáš tu vodu z rybníku? Protože, kamaráde, vizuál často klame. Já jsem že to na tom Primeu, ale nebude s českým dubbingem, stejně jak hádvalo. Vždycky ty největší sračky jsou nejvíc fany. Jsi přeskočil na míli, ta je před spolkem beta. Nepřeskočil, to jsem viděl, tam mě... Ne, počkej. Kurva! Máš pravdu. Já jsem přeskočil na Homíly. Tam má stejný herce, to jsou ty dva, no. Na Homíly a spolek Betas jsou ta stejná parta kámošů. Já jsem vidíš, to dív viděl na táboře a to mě vůbec nevadilo. To teda nevadilo, nebavilo. To je ten první spin-off. To je první, kde nejsou ty původní herci, kromě Levenstína. Ten mě nebavil. Pak jsem viděl knihu Lásky, tak jako, ok. Ale spolek Beta, u toho jsem se velice nasmál. Nahá míle, dobré, podívám se na to. Podívám se na to dneska. A bude další díl, Persiček, tak ten 2012, ten školní sraz byl jako úspěšný, ale asi ne tak úspěšný, aby udělali další. Ty vole, a pak je ještě jeden díl, Persiček, ten díl, o kterém se nemluví. Pak je ještě ten jeden díl, o kterým se nemluví. Ten, co vyšel v roce 2020. Ten, kde jsou hlavní postavy jenom ženský. Což by samo o sobě mohlo být furt funny. Ale producenti se rozhodli, že to je první díl preciček, kde není žádný sex a nahota. Nevím, no, jakoby, nevím, spolek beta, spolek beta je v tomhle tom docela base, protože já jsem fakt nečekal, že jako tím, jak to šlo na direct DVD, tak se nemuseli tolik srát s ratingem. V prvních třech minutách toho spolku beta, on je ve sprše na kolejích a zjistí, že jsou sdílený, čili holky a i kluci, a vyjde prostě doslova typka. A je, zá, je záběr, jak je úplně celá nahá, ale normálně jsou vždycky vidět kozy ve všech filmech, co jdou do kin, protože by to neprošlo přes cenzory. Ale tady, jak to šlo na direct na Blu-ray a DVD, ona vyjde, a normálně prostě je kompletná, že opravdu tam prostě je záběr asi na tři sekundy, jak ona úplně v pohodě vyjde, má tam kundu oholenou a všechno tohle, z já na to koukám ve tři ráno a... Nice. Nice. Je to softcore porno a ještě tam jsou reference na mé oblíbené filmy z větnamské éry. Mě děsí myšlenka na žádný sex. Jak, sebou, jak můžeš žít sám se sebou? aký je to film. Proč ty vole to až teď zaujalo Slováky? Jo, Slováci, prosím vás, jedna z těch hlavních postav má fetiš na píchání ovcí. Neříkám to z žádného konkrétního důvodu, jenomže opravdu jsou tam určitý příběhový jako momenty a archy, které by vás reálně mohly třeba bavit více k mně. Ještě ale jeden dílo, o kterým se nemluví, ten by mohl znát Kordus. To se dílo od Kumánu. Naozaj to teď pozrem, Vojtas. Let's go! Aký je to film? Proč ty vole to až teď zaujalo Slováky? Jo, Slováci, prosím vás. Jedna z těch hlavních postav má fetiš na píchání ovcí. Neříkám to z žádného konkrétního důvodu, jenom že opravdu jsou tam určitý příběhový jako momenty a archy, které by vás reálně mohly třeba bavit více k mě.